Havlíčkov Brod je historickým mestom roku 2020. Súčasťou ocenenia je aj miliónová dotácia na obnovu pamiatok v meste. Porota ocenila najmä dlhodobú rekonštrukciu historického centra a vyriešenie a sanácie zo 70. rokov. Novo zrekonštruované Smetanovo námestie, obnova parku Budúcnosť aj demolícia panelového domu pri námestí. Aj tým si Havlíčkov Brod získal hlasy poroty. Myslím si, že porota, která nakonec, jak jsem se dozvěděl, téměř jednoznačně volila v náš prospěch, ohodnotila vlastně to, že víc než 10 let, koncepčně rok za rokem, jsme dospěli až do toho finále. V tomto smyslu tady opravdu probíhají věci, které ten střed, historický střed města konečně dávají dohromady, dávají tomu nějakou jednotnou linku, která tady byla velmi poničená v éře normalizace. Velká část historických budov byla při asanaci zbúraná a nahraděna charakteristickou socialistickou výstavbou. Přesto ta porota posoudila vlastně to, že jsme i tu jizvu, která tady v 70. letech v tom památkovém urbanismu se stala, že jsme ji uměli nějakým způsobem zacelit. Tady se střetáváme primárně s tím, že se musíme vypořádat to napojení jakoby historického jádra, kde jsou dochovány renesanční barokní domy a přímo přes ulici přecházejí vlastně do té bytové výstavby, která je masivní a vytváří obrovskou siluetu k tomu historickému jádru. Za výhru v soutěži získal Havlíčkov Brod 1 000 000 korun českých. Ty jsou však určené výhradně na další rekonstrukci památek. Město se proto současně rozhodlo darovat 1 000 000 korun z vlastného rozpočtu na pomoc pro oblasti zasiahnuté tornádom na Morave. Obyvatelia města toto rozhodnutí podporují. To si myslím, že je hezký jako gesto vlastně současného zastupitelstva. Tam, kde to potřebují víc. Tady jde o obyčejnou lidskou solidaritu, která by měla být pořád součástí našeho vychování. Ten 1 000 000 utratíme na opravu několika metrů nějaké silnice a dáme tam pěknou dlažbu, tak v tomto směru to není střecha nad hlavou. Historické centrum má většinu oprav za sebou. Město proto plánuje obrátit svou pozornost na park Budoucnost. Pre letnú žurnalistickú školu Barbora Libajová.